Společnost Zahrada Čech zve srdečně na vánoční trhy v Litoměřicích. Od 14. do 23. prosince budete moci v centru města zakoupit ve svátečně nazdobených stáncích veškerý sortiment k vánoční pohodě, včetně tradičního občerstvení. K tomu je na každý den připraven několikahodinový program s pohádkami, koledami, písničkami i tancováním, včetně vystoupení Vladimíra Hrona, Rusti Pechouška, Kamily Nývltové, Leony Šenkové a dalších. Navíc živý betlém a soutěž o nejhezčí vánoční stromek. Více na www.zahradačech.cz.